Co to tady máme, dámy a pánové? Felis, Škoda Felicie 1.6 GLX, rok výroby 99. Provedení po modernizaci, odstavená zhruba před 2 lety, na jaře roku 2019 a čekající možná, nebo snad určitě jednou, na nějakou modernizaci a renovaci. No, už se tady toho hodně obestavilo kolem auta, jak už to tak v garaži bylo. Felis, což je přezdívka téhle Felicie, kterou jsem vlastnil od roku 2010, kdy byla dovezená z Německa, verze GLX, kterých moc tehdy ani není už vůbec, nejezdilo s 2 airbagy, ABSkem, elektrickými zrcátky. Dneska už tu jsou všechno prvky výbavy, na kterými se spíše člověk zasměje, ale tehdy mnoho majitelů Felicie mi nevěřilo, že je to zde sériově, což je dnes velmi vtipné, ale je to tak. Jediné, co tady v tomhle kousku chybí, tak je klimatizace. Ale to je opravdu asi tak jediné. Počítadlo na těch kilometrů se zastavilo na čísle 213 054 km. Felis před 2 lety odstavilo zlobení zřejmě palivového čerpadla. Na to se přišlo postupnou výměnou dílu. Ale bylo třeba v té době hlavně i z důvodu stavby koupit větší auto, pracovní auto. Prostě všechny důvody tehdy hrály pro to Felis odstavit a později uložit značky do depozitu s tím, že jednou možná zřejmě snad dojde k renovaci a k opětovnému provozu v době, kdy budou všichni brázdit naše cesty elektromobily, tak vyjede tahle stará poctivá atmosférická 1.6. Felis toho za svůj život zvládla mnohokrát. V ní seděli pasažéři na zadních sedadlech, byla na různých dovolených po celé střední Evropě. Když se prodávala v roce 2010, měla najetých nějakých 137 000 km, těžko doložitelných, možná to bylo více. K dispozici byla ještě servisní knížka, kde se ty kilometry jevily víceméně poctivě. Ale i kdyby tam byly nějaké kilometry navíc, auto sloužilo víceméně poctivě. A když už byly nějaké opravy, které ne, že nebyly, tak byly vesměs vždy levné a rychlé. Tady někde máme ještě původní, to nejsou ony. Tady máme obtávku, že by až tady zapadnuté, je to tak, jak říkám, všechno se to tady sype, čím víc, čím déle auto máte uskladněno, tím víc je tady objestavěno všemožnými nesmyslnými věcmi. Tak, tady jsou ještě ty původní hliníkové kola, tuším, doufám, že to říkám správně, že to jsou jen čtrnáctky, ano. Čtrnáctky, dneska už taky nepředstavitelné, v době, kdy většina aut obouvá patnáctky jako své minimum. Ale na Felicii vypadaly opravdu velmi, velmi dobře, tady samozřejmě bez té středové krytky, ale jinak kola, které po nějaké renovaci by mohly vypadat v budoucnu ještě velmi, velmi pěkně.
Tak. Zkusíme se podívat ještě na motorový prostor. Ve vozidle už není baterie, takže nějaký ten start, který je populární na YouTube. Tak, člověk už zapomněl, že ta páčka tady je taková utopenější. Tak, zkusíme se tady nějak k tomu dostat. No ale abych dopověděl myšlenku, tak Felis startovat nebude, protože už nemá baterii, nemělo vyznamí nechávat ve vozidle. Tak, ještě stará, poctivá, těžká kapota. Tak. 1.6 atmosférická. Kdo trošku zná škodovky, ví, že je to z dílny VW, přímo z dílny VW, není to motor, který by vyvíjela škodovka Mladé Boleslavy, to byla ta 1.3, která se potom dokonce dočkala ještě angažma ve Fabii v podobě 1.4. Tahle 1.6 disponuje 55 kW zrychlení, v té době bylo si myslím velmi velmi pěkných 12 sekund na stovku, auto pocitově vždycky jelo velmi pěkně. Ono Felicie totiž není nikterak těžká. V průběhu let samozřejmě kuna, mršky jedny. A tady vidíte vlastně ten prostor baterie. Kde žádná baterie není, takže si ten start neukážeme, ale snad jednou možná i tady na YouTube k tomu dojde, ale to po nějaké větší renovaci. Felis jinak za dobu svého provozu, za těch zhruba 10 let, ale bylo to až ke konci kariéry, tak jí postihlo to, že ředila olej chladicí kapalinou, teď to neuvidíte. No tak se přebrousila hlava, udělali se nezbytné věci, ale paradoxně po tomto zásahu už najezdila jen pár stovek dalších kilometrů. V průběhu odešel například starter, který je zhruba tady. Nevím, jestli ho dobře uvidíte, myslím si, že ano. Jinak klasika, termostat, jo, když se vyměnil tady za nějaký pochybný čínský šmejt, tak vydržel 2 týdny. Originál od té doby drží nezměněn. Jednou odpálili na stanici emisí část tady řídící jednotky, naštěstí šikovný autotronik, starý pán důchodu, který ještě měl všechny schémata, tak dal řídící jednotku dohromady, nebylo třeba ji měnit. No a to je, co se takových těch hlavních závad týče, asi vše. Jinak Felis sloužila pěkně, vzorně, najezdila mnoho kilometrů, schytala i nějaké šrámy tady například na parkovišti. Neznámý řidič, který samozřejmě ujel, tady je i ta spěra vlastně ohnutá, jak vidíte. Na čumák přední dostal vlastně dvakrát. Z tohohle ten druhý zásah byl o dost bolestivější. Takže to máme motorový prostor. Můžeme se podívat ještě do prostoru zavazadlového. Felis v nejvyšší vybavě disponovala i touto parádičkou. Opravdu dneska už to vypadá velmi, velmi směšně. Ale zdaleka ne všechny vozidla, všechny Felicie, všechny škodovky v té době tímto disponovali. Tak, tady máme kolesa na transportéra, na ty možná ještě přijde řeč v dalším videu. Tak, jinak například jedno z míst, které u Felicii vždycky
mohutně korodovalo páté dveře. Začínalo to tady, vlastně vždy pod a kolem té plastové lišty. To byl mor pátých dveří Felicie. Tady jsou překvapivě ještě ty dveře. To víko zavazadlo bylo prostoru původní. Tak, kufr Felicie 272 litrů, vždycky jsem v něm odvezl neskutečné věci, případně jsem sklopil ty zadní sedačky. Rezervní kolo. Tady do toho prostoru občas zatékalo nebo kondenzovala voda, ale konzultoval jsem to s mnoha majiteli Felicí a měli úplně totožný problém a ne vždy bylo jasné, proč se tomu tak dělo. Takže to je ve zkratce takové představení Felice, která si tady v garáži odpočívá, čeká na další příležitost, ale ještě si nějakou tu dobu počká. Felicie aktuálně jdou na cenové dno, jsou poměrně, dovolím si říct, nezajímavé, zhruba tam, kde byl favorit před několika lety, a podívejte se, jak ceny favoritů, pěkných favoritů, zrestaurovaných favoritů aktuálně rostou, jak se lidé na ně rádi podívají. A samozřejmě to čeká i Škody Felicie. Takže díky, jestli jste se mnou dosledovali, doposlouchali až tady, až zde. Mějte se pěkně a zase u dalšího videa. Ahoj.